Já jsem dělal můj videa, jmenuji Jerry a byl vytvořený animator. Takže to probíhá fight. Hráli jsme. Já jsem ale ještě nahrál jsem za kamerou, teď jsem měl 8, 9, co úplně? A koupil jsem si hlavně. Jo. Takže nic v shopu nemám. Takže ne, ani žádný cek. Já to mít nemůžu. Tady čist inteligence a mám, to si koupím. Se píš, že si to koupím, dostanu. No, že si dám. Takže jo, přijmout, tak jo. Jo, to bude asi všechno. Ne, no, tohle bude jenom takový krátký video, že proč ne, že jo, paříme. Jo. To by asi bylo všechno, jenom se tady podívat ještě na ty podstavy. Xenolky. Malos, mat, Dacko. Cože to je? No nic, takže se vám nedodělal zpět. Jinak doufám, že se vám dalo krátký video, moje nová informačka a dneska nahraju ještě jedno, takže se mějte a papa.